Dobrý den, jmenuji se Marcela Sobotová. Mojí vášní je uplatňování minimalismu v každodenním životě. Baví mě inspirovat lidi k tomu, aby vlastnili méně zbytečných věcí, zjednodušili své závazky a snažili se tak získat více prostoru pro to, co je důležité. Na mých stránkách www.žijememinimalismem.cz jsem proto shromáždila spoustu inspirace a tipů k tomu, jak začít takovéto zjednodušování ve vašem bezprostředním okolí, v domácnosti, v garáži, ve sklepě, při cestování, na počítači a na spoustě dalších místech. Na těchto stránkách najdete také můj e-book Zjednodušujeme a neb více místa pro život. Je to ryze praktická záležitost, průvodce, taková virtuální hůl pro ty, kteří mají chuť se do toho pustit s vervou. Je tam 10 konkrétních projektů, které si zkusíte a které vás posunou ve vaší cestě hodně daleko. K e-booku nabízím 3 bonusy, včetně pracovního sešitu, motivačního plakátu a tipů, jak se zbavovat věcí přes dražební portál Aukro. Možná by vás zajímalo, co vlastně minimalismus znamená pro mě. Já minimalismus chápu poměrně široce, je to pro mě životní postoj, kdy se snažím zaměřit na to, co je pro mě důležité, co má pro mě hodnotu a snažím se omezit všechno ostatní a redukovat to na velmi malou míru. Pokud vás tahle myšlenka zaujala, můžete se podívat na mých stránkách na e-book zdarma, můžete si ji stáhnout a zkusit se do toho pustit taky. E-book zdarma se jmenuje 6 jednoduchých kroků, jak si uklidit ve skříni a pořádek udržet. A díky němu prakticky krok za krokem uvidíte, že takové minimalizování jedné skříně nemusí být vůbec žádná velká věda. Přeji vám hodně elánu při zjednodušování, mějte se krásně a žijte minimalismem.